Já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru Far Cry 3. Dneska se opět vrhneme na hlavní příběhovou linku. Minule jsme zachránili Lizu a teď se vydáme zachránit i další kamarády. Ovšem nejdříve musíme najít od lodě prostě něco k motoru, nějakou součástku. Takže na to se teďka jdu vrhnout. Je to někde tady ve vodě, podle všeho. A koukneme se, kde to tam je. Schválně, ty vole, schválně. Máme po dovednosti. A já ho nemám na co použít. Dobrý. Tak ne. Nepoužijem žádnou dovednost. Mám to, mám to. Jdeme teda za ní. Tak, doneste součástku motoru Daisy. Dobrý. Hey, you found it. And since you're carrying it, you can hook it up. Tell me again why you aren't doing this? I'm priming the ignition. Is that even a thing? Are you done yet? Almost. Got it. Yes. Great. We can take it from here. You might want to check on Liza before you go. Dobrý, jdeme za Lizou. Doneste no tak. Promluvte si s Lizou už to změnili. Ok, tak co nám povíš, Liza? Co nám povíš? Every night I dream I'm in Hollywood. And then I wake up here. I'm sorry. You missed your shoot. It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe. But you saved me. I'm here because of you. What we need now is an action plan. Okay, I find Riley and our other friends. You stay here and help Daisy with the boat. We nearly didn't make that escape. Liza, I've got this. Don't worry. Be careful. Tak, to byla těžká mise velmi. A tady něco máme, tak jdeme na to. Nějaké pilulky štěstí. Podle všeho, nebo nevím, co to je. Zkusíme to. A tam ty houbičky, ne? Zajímavé, zajímavé. Diskoška. Tak. Koupíme drink. Fuck beer. What's the drink here in Bangkok? The Mai Tai. Forget it. Let's do Sambuca shots. 5, 6, 7. Girlfriend troubles? Soda. Told you. You know, Jason, Lisa is a keeper. I have shots.
Hang on. Watch it, watch it, watch it, watch it. Don't spill it, don't spill it. Take it. Cheers, baby. Okay, do what? Oh, shit. To my brother Riley for getting his pilot's license. Riley! Riley! That motherfucker. To my father's black card, to my black card. Aha. Takže nějaká vzpomínka z minulosti, kdy jsme byli v nějakém klubíku, jo. A skončili jsme u toho, že hledáme podle všeho Rileyho. Takže už i tam jsme měli problém s Rileym, najít ho. Tak tomhle nebude nějaká náhoda. To nebude náhoda. No, uvidíme. OK, opustíme jeskyni. Máme se setkat s Citrou, jo? Bod dovednosti. A stejně ho nepoužijem. Skvělý. Tak, kde pak to máme? Tak, už nám volá Denis, zase. Jason, I've tried to reach you many times. What happened? Voss captured me. And I made it out with Lisa, but he still has the others. I'm not strong enough to get them out. You need the power to defeat Voss. I cannot provide such strength. But there is someone who can. Citra, you are ready. You must go to her. Who is she? Citra is the leader of our people. She can guide you to the center. Will reveal your true power. A temple is in the jungle. I will meet you at the gates. All right. Okay. What have I gotten myself into? Asi tak. Jeli bych to asi nezhrnul. Prozkoumávajte ostrov a až budete připraveni na nový úkol, promluvte s Citrou. Jak připravení na úkol? Prostě tam jdem, ne? Připraven na úkol. Prozkoumávejte nějaký podělaný tém, ne? A tam jdu hnedka, ne? Prostě, víš co? Na férovku. Tak, počkej. Jdu zpátky. Já si beru něco lepšího. STG, cože? Tak sváně ukáž. Wow, skvělý. Offscreenu si taky ulovím nějaké ty větší batohy na věci a tak si udělám. Že na to potřebuju nějaký materiál a tam si seženu právě v těch vedlejších úkolech. Protože tam většinou musíte lovit nějakou zvěř a právě na tom získáte těch kůže a můžete si s tou udělat právě třeba batoh lepší a na nošení zbraní a i batohy prostě a tak, prostě je to totálně výhodný. Přistáme metrů, to je kousíček.
Dobrý. Jsme tady. Citro, jsem doma. No, tak zase nějaká ukázka. Jason, stand still, in plain view. No sudden moves, okay? Dennis! Who stands beside you? A young warrior, here to be presented to Citra. Proceed! Follow me. Follow me, nigga. Over here, stay close. Hej, proč se tak rozběhl, ty vole, Denis, jsi v klidu. Hello, brother. Hello, brother. Dík. Over here. A další ukázka. You brought an outsider in here? I found the one who will not fail. Get back. Berhenti. Let me see your arm. This is Jason, the one I've been telling you about. Hi. Did they teach you to speak without permission in America? No, I learned that in France. Sena pang ke bawah. We're brave to joke in the face of death. Give it back to you after I cut it off. I thought you liked jokes. Very few outsiders have seen this temple. The inner courtyard fewer still. Why are you here? I need the strength to defeat Voss and save my friends. Is that all? I will not command my army for you. You are a lamb. Not one of us. Well, then I will become a warrior. Very funny. Please leave. He took my brother. Busted. Then I will do anything to get him back. Berikan saya herba. Tak sváně. Bring me what has been lost. And we talk. Wow. Yes, Citra saw the fire in you. And what does she mean, bring her what has been lost? Drink, and you will find an answer. Stuff dangerous. You are speaking out of fear. Do you desire the power to save your friends? Yes. Then drink. Co je Denisy, vole? We spend our whole lives holding back. Imagine how quickly you can succeed if you just take what you want. Okay. To mělo být jako co? Tohle. Proč se ke mně úplně přisál? Proč se ke mně úplně přisál, jak kdyby byl postižený? Jako Denis, fakt. Ten člověk mě nepřekvapí fakt ničím, jako popravdě. OK. Co teďka? Nějaký chlap. Hledejte objekt, po kterém Citra touží. Jako vážně. Chlape, stůj.
hrozný fakt. A ty stromy, ne, naraz prostě narostou stromy. Je v prdeli. Fakt, jako vážně. Vážně. Jsi prdel. I'll take your bloody if you like. I'll open me rare. He's some fucked up poor player. Můj bože. Co bude tady? To jsem byl mimochodem já, jen tak pro zmínku. A to je Riley, a nějaký chlápek u něho. Tak, a tady je ten nůž, podle všeho nějaký. Tak ho vem. Aha. Brother Riley, and then I followed a man in a white suit. I saw a shanty town, a bar. It was dark and dingy and an ancient knife. An ancient knife with a decorated blade. How did you know? You talk in your sleep. There's a shanty town. To the east, in part of territory. Okay, then that's where I'm headed. Oh, but the town is big. How are you going to find a knife? Simple. I'll start with the man in white. Okay. Hello, brother. Hello, brother. Opusťte Citkin chrám. Není problém. Není jako problém, jo. Jako si to není problém. OK, špatná čtvrť. Já mám zase dovednostní bod. A já už ho chci Jaj, super, konečně. Mám tu trošku jít věcí, mám tady série likvidací. No čekám, kdy mi přijde další dovednostní bod, abych měl aspoň tři, ale to asi nepřijde, co? To asi ne, no. Teda Talugmai se jmenuje. Dobre. Se omlouvám, jsem si musel přihnout. A ještě jednou. Tak, máme tady smrt ze spodu. Pokročila kondice, jasně. Získá jeden slot navíc, to se bude jasně hodit. A série likvidací, jasně. Jo. Tady máme
Likvidace vrhacím nožem a likvidace odtažení, to už mám. Běžec z džungle. Vynikající lukostřelba. Tak, dobrý. Oh, zase se nám zvětší aspoň tetování. No a já bych to tady mohl ukončit. Takže já doufám, že se vám tento díl na hru Far Cry 3 líbil. Určitě dejte like, pokud chcete i další videa, tak napište koment do komentářů, co si o téhle sérii myslíte. Bude mě strašně zajímat váš názor na tuhle sérii. Tahle hra mě baví, je to prostě totálně super. Protože si to užívám, zase udělám nějaký vedlejší úkol, ať zase máme i mapku otevřenou a tak nějak, no a já bych to asi už ukončil, prostě pokud se vám bylo líbilo, tak tím teda čus.